Krásný dobrý den, dnes si představíme náš nový přístroj BDR Detox Pro 2. Jedná se o přístroj k masáži magnetické pomocí rukavic. Detox Touch je vyrobená z kvalitního materiálu v novém designu s novými možnostmi nastavení právě daných preferencí, jak pro ošetření obličeje, tak pro ošetření těla. Tady si právě ukážeme, jak Detox Touch přijde zabalená a co vše v balení najdeme. Máme tady řídící jednotku, manuál, samozřejmě také zpětnou elektrodu, kterou dáme klientovi, a druhou elektrodu, kterou si přilepíme na naši ruku, a napájecí adaptér. Pojďme se podívat na zapojení jednotlivých vodičů do našeho přístroje. Na zadní straně najdeme 3 vstupy. Vpravo je vstup pro napájecí zdroj. Do zástrčky, která je označena bílou barvou, vždy připojujeme zpětnou elektrodu, kterou bude držet v ruce náš klient. Do černého vstupu s černou barvou vždy zapojujeme zpětnou elektrodu, kterou si my lepíme na naši ruku, a také se zde nachází hlavní vypínač přístroje. Teď se podíváme na přední panel a označení jednotlivých typů. Samozřejmě k masáži potřebujeme nitrilové rukavice, které nebudou obsahovat pudr. Připevníme zpětnou elektrodu, nasadíme si naše držátka z bavlněného materiálu, aby nám rukavice nesklouzávaly. Přístroj spustíme na zadní straně a rozsvítí se nám takto krásně modrou barvou. Hlavní vypínač je na pravé straně, zapneme a můžeme volit, zda budeme ošetřovat obličej, tělo, a stačí se jenom lehce dotknout. Další tlačítko je herce. Zde volíme frekvenci 5 Hz, 10, 20 a 50. Intenzitu nastavujeme vždy dle daného protokolu. Nejvyšší možnou frekvenci nastavujeme 50 Hz na tělo. Samozřejmě, že vždy to tlačítko, kterého se dotkneme, tak tím volíme plus nebo minus. Tedy zde plusem volíme intenzitu na obličeji, a nebo můžeme minusem. Můžeme také po ploše přejíždět, protože je dotyková, a můžeme volit jenom přejížděním. Když zvolíme ošetření těla, opět můžeme nastavit intenzitu probíhajícího ošetření. Doporučujeme nastavovat vždy na střední intenzitu, nikdy ne na tu nejvyšší pro začátek. No a opět pravým tlačítkem vypneme.